Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Slavnou komedii s Natašou Golovou a Oldřichem Novým. Kriminální komedii o vyšetřování jedné loupeže. Nebo dramatický příběh člověka nuceného postavit se za svou pravdu. Eva tropí hlouposti? Či nevinní? Nebo postoj? V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.